Jan Jiří Hainč je jedním z pozoruhodných představitelů barokního malířství v Čechách. Působil ve druhé polovině 17. a na počátku 18. století. Velkou část života strávil v Praze. Vynikající díla vytvořil ve službách řádu jezuitů, křižovníků či augustiniánů. Dvojice obrazů s námětem svatého Mikuláše a svatého Václava vznikla v roce 1685 pro pražské jezuity sídlící při chrámu svatého Mikuláše na Malé Straně. Rozměrné šerosvitné olejomalby zřejmě zdobily klášterní refektář, tedy jídelnu. To bylo důležité místo uvnitř jezuitských areálů, kde se členové řádu pravidelně scházeli k občerstvení. Sytili se nejen jídlem, ale také třeba společnou četbou a modlitbou. V refektáři trávili hodně času a tomu odpovídá i jeho výzdoba, obvykle s námětem milosrdných skutků. Ideálním příkladem je právě dvojice svatý Mikuláš uděluje almužny a svatý Václav přisluhuje u stolu chudým. Mikuláš je vyobrazen tradičně jako biskup s pláštěm, mitrou a berlou. Postavy žebráků svědčí o pozorovacím talentu, který Hančovi umožnil zachytit různé typy venkovských obyvatel. Přitom však vyzařují zvláštní důstojnost a klid a matka s dítětem je stylizovaná téměř jako Panna Marie s Ježíškem. V pozadí se nachází krajina, pojatá jako obraz v obraze. Malíř vtahuje diváka do děje i realistickým zobrazením chlapce, vyhlížejícího ven z obrazu. Je možné, že se Hainč poučil v tvorbě Karla Škréty stěžejní postavy českého barokního malířství. Výjev má však ještě hlubší smysl. Almužna svatého Mikuláše totiž není jen hmotný dar pro hladovějící chudáky. Upomíná na hostii, která při mši duchovně sytí věřící. Námět druhého obrazu svatý Václav přisluhuje u stolu chudým je vzácnější. Jezuitům byl blízký, protože připomínal jejich zvyk hostit o svátcích v klášterních jídelnách chudé a potřebné. Symbolicky však odkazuje na klíčový novozákonní výjev poslední večeři. Podobně jako v obraze svatého Mikuláše, i zde najdeme prvky, které diváka zaujmou, například zdůrazněnou postavu světce, plasticky stvárněný ubrus na stole nebo krajinu s hradem v pozadí. Průhled oknem je podaný jako krajinomalba zavěšená na zdi. Krajina, která nevypadá příliš středoevropsky, svědčí o tom, že autor znal nizozemské umění 17. století. Hainč zřejmě pracoval podle grafické předlohy jiného umělce, jak tehdy ostatně bylo běžné. Zároveň ji však velmi zdatně přetvářel. Obrazy tedy vznikly pro jezuity, připomínající si v klášterních jídelnách téma milosrdenství. Při hledání vhodných svědců ovlivnilo řeholníky jistě i to, že kostel u jejich koleje byl zasvěcen právě svatému Mikuláši. A pokud jde o postavu svatého Václava, v těsné blízkosti se kdysi nacházela i rotunda zasvěcená tomuto hlavnímu zemskému patronovi. V roce 1773 byl jezuitský řád zrušen. Oba obrazy se dostaly do pražského benediktinského kláštera Emauzy a následně do majetku sběratele Augusta Švagrovského, který je před více než 100 lety daroval městu Roudnice nad Labem. Od té chvíle jsou tato díla barokního mistra Jana Jiřího Hainče nedílnou součástí příběhu Roudnické galerie.